takhle. A jdeme na to. Au. Co je? Tatra, tatra, a to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Jak to udělám? Potřebuji. Takhle by to šlo. Jupi, já jsem to dal. Potřebuji náčep, přesně. Děkujeme bože za to, že si možná ne, nebo nedíkujeme. Oh yeah. Potřebuji tady a kolikám. Tam pěkně to tam dej. Tak. Teď potřebuji blazbo. Děkujeme. S námi byli. Dosáhli si prodloužení života. 3,1 minuty. No, ještě jich potřebuji asi 8. No, když máš 7,5 mm, když 7,5 děleno dvěma je 3... 75, jo, jsi říkal. 3,75, teda ne. Nebo kolik jsi říkal? 7,5 děleno dvěma je 3,75, vy. Když jsem počítám dobře, 3,6. Jo, 75. Počítám dobře, ne? No 7,5 je 4 nebo 3,5, a nevím. Takže 3,5, ne, to je 7 vlastně. 3,75 mm, teď potřebuju, jak to uděláme daleko od toho. Dáme to 3 mm, jo. OK, black hole. Počkej, 3 mm ale 6, vole, ne 7. 7,5 mm uděleno dvěma je 3,75. Jo? A to ty, ty jsi říkal, že tam dáváš teď 3, ne? No, ale to dávám, že je ze zhora do 3 mm. Tak, jednu black hole, potřebuji 4 black hole. 30, black hole k téhle stěně. Potřebuji 3,75, aby to bylo ve středu. Já středu? Jsem šel do zahradky, ty vole. Nevadí. To by ve středu. Jo. Na ty. A ty předová k týhletý část black hole a děkujeme. Ty, já jsem vyhodil se zbraň, ty, já jsem magor, ty. Tak, teď bych tohle potřeboval sejvnout druhá část ram. Jaj. To rampy. Saved, prosím. Jo, proč se točí, ale ty nebyl. Ale teď to potřebuju expedovat do... To já bych to mohl počkej, ne, já to nebudu expedovat ještě. Já udělám nejdřív tu... sketch. Druhý sketch potřebuju. Tak to nestíhám. Ale budu potřebovat lineu. Jak se dá linea udělat? To je prdeli. Co to budu dělat? Co bude, jak tohle dělá tuhle tu věc? Můžu dát takhle lineu? Jo. Dobrý. No ještě mám dva pokusy, pak už jsem prdeli, vole. Potřebuji 32, tady tu potřebuji mít 32 mm dlouhou. 32 mm. OK. Tak co děláš, vole, otoč se ty, vole. Oh, něco, už nepotřebuji. Tak asi nechce. Jo, a potřebuji tohle. Přijatím tuhlu. Třeba by tohle bylo taky 32, ale je nějaký úhel. Těma 13 prostě stupňů by to mohlo jít. No tak. 13 stupněma, OK. Tady by měla být vzácná zbraň, myslím, ty vole. Takže Babylon není jediným místem na zemi se zázračnými vysutými zahradami. I když ty naše pravda neslouží jako útočiště pro nestvůry. Ježišmarja, tady jsou epický o červený zmrdi, vole. Tady potřebuji dát 7 minuty. Proč to nejde? Hej, tak se šuje. S tímhle nehodlám ztrácet čas. Říkám 7. Kde jsi, ty smrde?
Ne. S tímhle nehodlám ztrácet čas. Říkám čáro, tohle bude. Ježíš, zase ptáč, ty vole. Ty jsi retardovaná čára. Proč víš tady z toho bude? Vypadím. Nemám čas ptáč, ty vole. Nemám čas tady. Já říkám, buď tady na té čáře. K téhle se připoj, Lajna. K téhle. No, dobra. Konečně. Jsi to pochopila. Ale ptáčník. 32 a teď to bude... Zapomněl, že mám zpomalený čas. Tomu říkám antivýkon! Ne, potřebuji cancel. Potřebuji čárku. Čárku jednu. Ten zahučel teda. No další, vole. To je ten samej, ne? Dělám, aby to bylo... Ty vole, co děláš? Stavej. Když to mám při 13 stupních. Tyvo, jak udělám čtverec na 13 stupních natočenej? Čtverec? Ne, obdélník, když máš 13 a tohle ti bude dávat 108, takže 13 stupňů plus 90, takže 113 stupňů. Ne, to nevychází. Tady to má být. Ošklivý ptáčky. Ošklivý ptáček. Neser mě. Sedm. Tak. Cancel. Kolik máš z tady toho bodu sem? Sedm, to jsem to udělal dobře, ale vycházelo to taky divný číslo. Teď to potřebuji... Jo, další pták, kde se furt berou ty vole, já nemám čas. 7 mm, do dimenze, OK. Stajeme, chci tě zabít secký! Vlastně teoreticky nemusím... No jo, dočkáš se, neboj vole. Ještě se... Co příště vole, však jsi mrtvej vole. Žádný příště už nebude zbrdě. Kde je Black Hole, potřebuji Black Hole. Černou díru vole. Tools. Černou díru, jo? No, tak jmenuje se to Hole a jediný, co mě napadlo, je Black Hole. Ta hra... Neznám, myslím. Já mě za chvílku nevolím, holka, za to budeš tisknout. Co to musím dodělat? Co? Ale voda. To je to docela rychle hrál, ty vole. Od té doby jsem zabil tu černou minžu. To by docela šlo, ty vole. 3 mm tady. Ty a ty. Sice neumím tak rychle to, jako na PlayStationu, ale... Třeba půl minuty. Docela to fučí. Black Hole. To bude někde. Tady, ale nejsem si a pošlete pro posily. No jo, posily vole. To by se těšil do zmrdě. A tady ta zeď bude 3,5 mm. Tak pojďte zmrdí. Toho se vám nechce nebo toho vole. Ty a... Jsem vítěz! I'm a winner, bitches. Pak jsem bát. Musím jít ten nechat. 3,5 a 25. Já to budu tisknout a nebo mě to dotká. Tady to říkám. 4. Tady to zatlačí. Tady to. Ne. Já potřebuji na tebe došáhnout, ty půl do jedna. 3 mm, OK. A tady to zakuletím